Našla jsem zde obor, který jsem chtěla studovat. Má výborné reference a lektoři jsou skvělí. Takže v rámci mého studia na Business Institutu jsem navštěvovala Management Soft Skills. Je to více věcí dohromady. Určitě mi to otevřelo nové obzory, o kterých jsem doposud nevěděla. Seznámila jsem se spoustou zajímavých lidí a odnesla jsem si spoustu kontaktů nových. Top kvalita. Naprostá jednička, špička. Pro mě to bylo úžasné v tom, že hodně cestuji a jsem velice vytížená pracovně, takže jsem se vždycky snažila a dokázala jsem si udělat čas pro své studium. Já jsem byla fascinovaná přístupem celé školy, všech zaměstnanců, protože jsou velice vstřícní, přátelští a snaží se opravdu vyjít vstříc. Doporučila každému, kdo by se mě zeptal, ano, doporučila bych.